vám dobrý den a vítám vás u dalšího videa na kanálu Zítech, který vytváříme společně se zásilkovnou. Moje jméno je Michal Altair Valášek a budu vám ukazovat, jak funguje kontrola zdraví aplikace Health Checks v ASP.NET Core 7. Mám tady jednoduchou aplikaci a budu chtít, aby nějaký externí monitorovací systém mohl posoudit, zda -li funguje tak, jak má, jestli všechno je v pořádku. Samozřejmě, mohu tu aplikaci monitorovat zvenčí, aniž ona by mi s tím nějak pomáhala. Můžu udělat nějaký http request, kontrolovat, jestli mi odpoví, e, mohu zjišťovat, jestli se, já nevím, dopingám na ten server nebo něco takového. Ale ideální je, pokud mi ta aplikace v tom dokáže pomoct. Pokud dokáže sama spustit nějaké testy, které jsou specifické pro tu konkrétní aplikaci, pro její konkrétní situaci, zkontroluje třeba svoje závislosti a podobně a já se jenom dozvím výsledek a jako monitorovací software s ním nějakým způsobem naložím. Pojďme se podívat na to, jak můžeme do aplikace takový Health Check přidat a jak ho můžeme využívat. Celé je to velmi jednoduché. Já si tady do Builder Services přidám e, nikoli v AdMVC, jak mi tady nabízí IntelliCode, ale add Health Checks. Je to standardní součást .NETu, takže nemusíte instalovat nic externího, externí balíčky a tak dále, jenom zavoláte Add Health Checks. No a nyní si můžete do toho buildru přidat svoje vlastní uh, checky, svoje vlastní kontroly. Může jich tam být víc a každý může nahlásit, že je buď to healthy zdravý, unhealthy, že není zdravý, anebo degraded, že jako nějakým způsobem to funguje, ale je tam potenciální problém. No a vezme se ten nejhorší výsledek, který tenhle ten uh, mechanismus těch čeků vyprodukuje a ten se potom nahlásí na výstup. Takže já si tady přidám nějakou čekovací funkci která bude jenom, aby jsme si vyzkoušeli, jak to funguje, tak tady řeknu, že always OK, uh, že bude vždycky hlásit, že se jako těší dobrému zdraví. A tady napíšu lambda expression, která mi vrátí uh, health check result OK. A můžu tady vrátit i jako, že je něco, uh, pardon, healthy a můžu říct, že je to OK. Takový ček není úplně jako užitečný, nicméně pomůže nám, aby jsme se mohli podívat na tu infrastrukturu, kterou používáme. Já si tady ještě musím vypublikovat výsledky té kontroly, nebo lépe řečeno vytvořit endpoint, který když zavolám, tak se provedou ty čeky a vrátí to nějaký výsledek. Takže já tady zavolám app map health checks a namapuju to třeba na adresu lomeno hc jako health checks. Pojďme si tu aplikaci spustit. Aplikace je zkompilovaná. A já se teď podívám přes CURL na http localhost 5000 lomeno hc. V tomto okamžiku je všechno super, všechno je zdravé, takže mi to vrátilo stavový kód 200 OK a text healthy. Ve chvíli, kdy bych tady udělal další check, u kterého bych řekl, že není healthy, ale že je třeba unhealthy, always fail, tak ve chvíli, kdy tu aplikaci zkompiluju a spustím, tak vidíte, že mi nareportuje 503 service unavailable. A stav je unhealthy. Já se tady zase vrátím zpátky a ukážu vám nějaký trošičku realističtější příklad. Vy si samozřejmě tady do té lambdy můžete napsat jakoukoliv logiku, ale většinou budete chtít, aby ten, aby ten test byl nějak jako komplikovanější a nebudete ho chtít psát celý do lambdy v program CS. Dá se to udělat tak, že si vytvoříte třídu, já si tady udělám třídu public, class, file, write, health, check, a nechám ji implementovat e-health, check. Implement interface. Interface obsahuje jednu metodu, která se jmenuje check health async je asynchronní, vrací task of health check result, takže já před rovnou napíšu async. A mám tady k dispozici nějaký health check context, který mi říká, v jakém prostředí se pohybuju a cancellation token pro asynchronní operace. Já budu chtít vytvořit check, který zkontroluje, že můžu zapisovat do nějakého adresáře, že můžu zapisovat do adresáře app data, který jsem si tady vytvořil, protože je pro moji aplikaci nějak důležitý. Vytvořím si tady Field private, uh, read only, string uh, a nazvu to test file name. To bude název souboru, který budu vytvářet. A vytvořím si tady konstruktor. A do toho checkheld async si napíšu velmi jednoduchý kód, který mi do nějakého toho souboru file.write uh, all text async, tak mi do toho souboru test filename e, napíše cokoliv, to je úplně jedno, OK. A můžu tady předat teda ten cancellation token. E, nabízí mi to tady zároveň už jakože, pokud všechno dobře dopadne, tak mám vrátit health check result healthy, OK. Já si tady ještě před to napíšu await, protože to je asynchronní a ten soubor po sobě smažu. A pokud všechno dopadlo dobře, tak vrátím uh, health check result OK. V případě, že to dopadlo špatně, tak mi to tady vyhodí exceptionu, pravděpodobně tady na tom řádku write all text async, protože tam třeba nemám práva. A uh, takový výsledek, když ten check skončí výjimkou, tak se bere automaticky jako unhealthy. Takže nemusím to tady zadávat do nějakého try catch, ale stačí, když to tady prostě udělám neošetřené a výjimka se automaticky odchytí. Teď musím tu kontrolu přidat do té kolekce health checků, což se dělá jiným overloadem té metody add check, takže řeknu file write a předám tady instanci té své třídy new file write health check. A předám tady jako argument název toho souboru, do kterého chci zapisovat. Takže řeknu, že chci zapisovat do builder.environment.content root path. To znamená moje cesta. K tomu přidám to app data a k tomu přidám nějaký test1.txt. Proč používám tady tu metodu, ještě jsem zapomněl tady dát tu metodu, pardon, IO, systém IO, pass, combine. Proč používám metodu pass, combine místo toho, abych to prostě splácal dohromady s lomítkama. Aby mi to dobře fungovalo jak na Windows, tak na Linuxu, bez ohledu na to, jestli tam jsou lomítka dopředná, zpětná a tak dále. Ta metoda pass, combine si s tím velmi dobře dokáže poradit. Tak, teď jsem si vytvořil skutečný test, který mi něco testuje, že dokážu zapisovat do té složky updata. Ve chvíli, kdy tu aplikaci spustím a zase si zavolám tady CURL, tak vidíte, že mi to hlásí healthy, protože do toho adresáře appdata může zapisovat. Ve chvíli, kdy mu to znemožním, třeba tím, že ten adresář appdata smažu, tak mi to reportuje 503 service unavailable a píše unhealthy. Můžu chtít aktivovat ten check i pomocí IOCDi, já v tomto okamžiku jsem si přímo vytvořil tu instanci pomocí new FileWriteHealthCheck. health check, nicméně mohu to dělat i pomocí IOCDi kontajneru že si tady přidám add type activated check, přidám tady ten typ, který budu chtít vytáhnout z toho IOCDI kontajneru, já tady napíšu to svoje file write health check, v reálu byste tam pravděpodobně psali nějaký interface, protože kvůli tomu byste používali to IOCDI. No a teď musím ještě předat tomu nějaký název, takže file write via IOCDI a předávám argumenty, tady mám v rámci té metody overload, který mi umožňuje předat argumenty, což je tady to test file name, předává se to jako kolekce, nebo params object args, takže není to strongly type, nemám tuhle tu metodu příliš v lásce, ale má jako rozhodně smysl. Takže vezmu tady to pass combine, předám tomu ten argument, který se vecpe do konstruktoru. V tomto okamžiku tady mám tady file write uh, už uh, dvakrát. Uh, budu dvakrát testovat to též, což jako věcně za to nedává úplně smysl, ale uh, vidíte, že to je unhealthy ve chvíli, kdy si tady vytvořím uh, vytvořím uh, new folder a tak to bude pořád unhealthy. Proč? Protože ty čeky běží asynchronně a mohou běžet paralelně. Takže v tomto okamžiku se mi hádají ty dva procesy, nebo dvě vlákna, ne dva procesy, ale ty dva čeky se mi hádají o ten soubor test 1 TXT, protože prostě to může běžet paralelně. Proto já si tady změním tu konfiguraci, dám si tady test 2 TXT, a v této chvíli už všechno funguje výborně, takže všechno je healthy. To je základní použití health checků v ASP.NET Core. Ty health checky toho umí mnohem víc, ale o tom si povíme zase někdy příště.